Dobrý den, korálkaři a korálkařky, vítejte u dalšího videa ze série Poznáváme minerály a dnes si budeme povídat o jantaru. Jestli vás zajímá, jak poznat pravý jantar, jak poznat napodobeninu, sledujte video dále. O jantaru se dá dlouho mluvit, to uvidíte i v následujících videích, ale my bychom vás rádi pozvali k online testu, který děláme právě při tom natáčení těchto videí. V čem spočívá ten test, Ondro? Tak, jak všichni víme, tak jantar se velmi snadno dá napodobit pryskyřicí, případně pak si ukážeme ještě další variantu kopálu, případně restrukturovaného jantaru. A právě všechny tyhle ty varianty, až na ten pravý, opravdu pravý jantar, mají jeden háček, a to ten, že se rozpouští nebo dají naleptat pomocí acetonu. Takže my si tady ukážeme dneska test, ve kterém, když si tady vezmeme ty naše slavné testovací skleničky, ve kterých teďka tady testujeme, a dáme si do jedné čistě pryskyřici, to znamená korálek vyrobený z pryskyřice, který opravdu nemá s jantarem vůbec nic společného. Takže to je ta kulatá pryskyřice. Ty možná překlikni na e-shop, jak to vypadá. Takže překlikli jsme se k nám na e-shop a tady se můžete podívat na tyhle ty vlastně krásné pryskyřicné korálky, které u nás v nabídce máme jako umělý jantar. Je to opravdu čistě vyrobené z pryskyřice, umělé pryskyřice, ještě podotýkáme, není to ani přírodní pryskyřice. Takže tady krásně vidíme žlutou, nádhernou, krásně pravidelnou kuličku, ve které jsou plátky čehosi červeného. No. A toto namočíme do acetonu. A co by se mělo stát, když je to falešný jantar? No, tak v případě právě to, že je to teda ta umělá pryskyřice, tak ten korálek by se měl naleptat. V tomhle případě počítáme s tím, že dojde k rozpuštění minimálně těch červených částí, které jsou u povrchu, čili měla by se určitě zabarvit tím pádem nějak trošičku asi ta voda, nebo teda ten aceton. No a samozřejmě tím, že se ta pryskyřice bude i částečně rozpouštět v tom acetonu, tak počítáme, že ty korálky pak nebudou mít úplně kulatý tvar. Tak já to tam dávám. Takže začínáme testovat. Co dáme do druhé skleničky? Tak, pak tady máme syntetický jantar, takže to se můžeme podívat tady. Ten vypadá opravdu už velice dobře jako jantar. Můžeme říct si, když se podíváme, má krásnou oranžovou barvu. Tady vlastně vidíme vzoreček. No a když se opravdu podíváte na to, cena už by se třeba někomu mohlo zdát, že je docela vysoká, 10 korun za jeden takovýhle kousek. Jantar samozřejmě ale vychází ještě cenově dráže, takže stando šup tam s tím. Tady už samozřejmě počítáme, je to syntetický jantar, který už takto výrobce přímo i označuje, nejenom jako obyčejná pryskyřice, tudíž může jít ať už o nějakou třeba přírodní pryskyřici, která je jenom do podoby tohohle z toho upravena a už vidíme, že se nám to začíná odbarvovat. Po minutě, stačila chvilička. Tady už jsme si, můžu říct, zkoušeli i ty testíky před chvilkou. Tenhle ten syntetický jantar má tu oranžovou barvu paradoxně jenom na povrchu. Uvnitř nebo pod povrchem je ta barva čistě žlutá, takže ono uvidíme, až opak vyndáme. A každopádně to je takové jakoby negativum tohohle z toho, ale samozřejmě celkově uvidíme, ono to změkne hlavně, co je to zásadní, protože teďka to bylo opravdu jakoby tvrdé, dalo by se do toho možná rýt nožíkem, ale potom uvidíme, že do toho zarejeme trošku teda ještě snáš. No a poslední samozřejmě, aby jsme tady měli srovnání, tak vezmeme pravou nugetku z baltského jantaru, máme ji tady takhle ještě na šňůrce krásně a vložíme ji teda do acetonu také. A uvidíme, co se stane. Tak si pojďme povídat teď o tom jantaru, jaké jsou druhy, co můžeme nalézt. A mě samotného to zajímá, protože kolem jantaru je spoustu mýtů a možná některé tady rozstřelíme.